mladou slečnu, paní, nevím. Dobrý den. Je to paní Veronika Nováková, grafická designérka, která by se s vámi chtěla dnes podělit o to, co dělá, protože je to vlastně člověk na volné noze, takže můžete tady zase načerpat nějakou inspiraci do vlastní třeba práce nebo do vlastního počínání. Bude mluvit o různých věcech, které s grafickým designem souvisí, o značkách, o brandingu, prostě o oborových a o přesahových tématech. Tak doufám, že se vám bude blok líbit a že si ho užijete a věřím, že zase bude aspoň trošku diskuze, nebo doufám v ní. Že to zase nebudu muset řešit já, prosím, aspoň párkrát mi pomožte. Děkuju moc. Tak předávám slovo paní Veronice. Děkuji. Tak dobrý den. Já jsem sem přišla jakože expert a přemýšlela jsem právě nad tím, jakože v čem jsem teda jako expert, protože bych se úplně teda 2 roky po škole jako nenazvala expertem na něco konkrétního. Takže zhruba tyhle věci mě tak jako napadly, že to v tom teda fakt jsem jako dobrá. A zvlášť jako věnec v kalendáři, když tam vidíte ten kisk, jako jo, tak to je vyloženě záměr, aby to bylo takhle barvitý, protože mi se často stávalo, že když někde jako mluvím nebo řečním, takže se to tam dám jako do kalendáře jako událost a potom jsem unavená, moc se mě nechce, tak tam jako nepřijdu, což je docela problém, když tam člověk má mluvit, že jo? Že jako potom nikdo není. Takže jsem se potom jako fakt zlepšila v tom kalendáři a teďka už stojím tady, že jo? Mám to emočně zabarvené, ty úkoly tam. Takže pohoda. Jinak teda obecně se živím jakože grafický design a branding. Nevím, jestli tušíte, co to znamená. Je to jakože práce se značkama, ve výsledku je to taková nudná práce s Excelovýma tabulkama a s nějakýma strategickým plánováním a podobně. Vystudovala jsem teda ilustraci a grafický design tady na Husové na střední a potom na vejšce ve Zlíně přímo grafický design a nějakou část v Belgii. A potom jsem se vlastně v rámci reklamky nějak začala očichávat i ten marketing. Jinak teda ve 3. ročníku před bakalářkou jsem si říkala, že teda ze školu končím, protože to nemá smysl a je to takový jako zdlouhavý a o ničem ta škola, tak jsem prostě šla pracovat. A šla jsem rovnou jakože do zaměstnání natvrdo, do agentury Gap Design a tam mě vlastně potkala úplně šílená věc, co se nestává, ale stala se. Dostala jsem takové zadání na redesign nebo rebranding čerstvých šťáv, co se jmenovali Ugo. Vypadaly dost šíleně a já jsem si to tak jako představovala prostě, co bych na to udělala. Říkala jsem si, že tyjo, tak to by mohlo být takový jako Černoch, co prostě přijel z Afriky poučit ty Čechy, jak se teda odšťavňuje to ovoce a bude nám to tady prodávat. A pak jsem si přečetla ten brief, který teda byl o tom, že to má být zaměřený na českou výrobu a zdůrazňovat to tam, takže to si úplně jako nepovedlo. Nicméně klientovi se to strašně líbilo a nakonec teda se synáček Ugo narodil a šel do tisku, šel na všechny možný média a strašně jsem se naučila právě na tom marketingu a na všem možném, když jsem ho takhle jako vyslala do světa, do nějakého designu interiéru a nějakých takových jako malých vtípků až po to, jak na to reagují lidi. A jak jsou to plný odpadkový koše a podobně. Teď jsem byla zrovna nedávno, jako, že se půjdu najíst do té salaterie, co je tady na Svoboďáku a malé mě z toho jako hráblo, protože tam bylo všude to mé logo a jsem se vůbec nebyla schopna najíst, že to byla prostě 5 let stará práce, je to hruza. Takže jako má to svoje pro i proti, že se to stalo takový velký, tak jako roste sám už teďka beze mě vlastně. Takže už jsem to jako opustila, už se věnuji jiným věcem, ale byl to úplně zásadní zlomový moment. To asi by jako bylo dobré říct, že by se člověk neměl bát těch agentury, když to jako není nějaká vzletná juhu práce nebo nějaká intelektuální práce, tak se tam člověk může naučit spoustu věcí, co se jinde nenaučí. Taky to není prostě vysněná práce designéra, že jo, pracovat v reklamce. Ale když jsem do toho šla, tak jsem prostě krom peněz dostala taky něco navíc v podobě teda nějaké další výuky nebo něčeho takového. A teďka skočím k úplně poslední věci, co jsem teďka dělala, jenom jako pro přehled, co teda vlastně co mě živí nebo čím se zabývám jako komerčně. Je to jako normálně komerční zakázky, tohle je tyčinka vlastně s cvrčí moukou, která je jako český startup z Prahy.
a míří nějak do 5 zemí Evropy a hodně to hrotí a oni právě chtěli jako takového nějakého tajného cvrčka, aby lidi, co vlastně nesnesou ty nožičky a tak, tak aby jako si mohli připadat, že to je třeba Pokémon nebo tak, že to jako až tak ten cvrček není, aby to jako mohli sníst i tak a vlastně lidi, co chcou jíst ty cvrčky a přijde jim to jako udržitelná forma jezení bílkovin a podobně, tak aby jako ho tam mohli mít. Takže tohle je vlastně moje práce, já dělám tajné cvrčky a branding Juicyku. Ale zásadní věc teda, co se stala, je, že jsem si tak nějak už po 6 měsících v té agentuře jsem si řekla, že teda možná jako bych mohla dodělat tu bakalářku a možná bych mohla jet i na Erasmus, protože to byl vždycky můj sen prostě. Tak jsem se přihlásila a vzali mě, takže jsem se vrátila do školy, jakože teda budu studovat dál toho nějakého magistra. A odjela jsem do Belgie a vygooglila jsem si to asi jednou, to město Gent, jinak doporučuji jako na jakýkoliv výlety nebo nějaký pobyty, je to nádherné město. A úplně mě to semlelo, jak to tam je krásný, jako takový plevel, tam lilie prostě. Je to úplně brutální město. A tady jsem chodila do školy kolem toho, že jo, taková jako obyčejná scéna tam z toho města. A právě jako potom po těch 4 měsících nebo kolika jsem se jako na Vánoce, že se vrátím domů a těšila jsem se na kavárničky, na své kamarády, protože jsem z Brna, že jo, tak jsem si říkala, tak se prostě vrátím, bude to strašně pěkný. A nebylo, jakože jsem tady vystoupala na hlavním nádraží a vůbec jsem tady to město vlastně nenašla v tom stavu, v jakém jsem očekávala. Nebyly tady krásné parky a kavárničky, viděla jsem jenom samé cedule a lidi oblečené jako bezdomovce a byl to docela jako strašný zážitek. Takže jsem prodělala nějaké jako emoční stavy, kdy se to teda střídalo a nevěděla jsem, co s tím, ale věděla jsem, že s tím jako něco chci dělat. A ukázalo se, že mě to nějak jako na hodně dlouhou dobu nasměrovalo určitým směrem. To je asi taky dobrý si jako nějaké takové věci prožít nebo něco prostě se sebou udělat, ať už je to jako výlet do Kambodže a zpátky nebo něco podobného. Každopádně u mě to dopadlo tak, že jsem zakotvila v takové jako jako produktivní fázi a začala jsem se jenom jako jenom jsem prostě začala spřádat nějaké jako plány, jak z toho udělat projekt, jak na to upozornit a jak to dostat vlastně mezi lidi. A tak se rozhodlo téma mojí diplomky vlastně. Já jsem strávila docela hodně času nějakou rešerší, co o tom řekli architekti, co to je, zjistila jsem, že to je třeba vizuální smog, že se to nějak jmenuje, že už to lidi řeší, že už od nějakých prostě 80. let se to řeší jako výrazně, s tím, že třeba první regulace reklamy, ta byla už za první republiky, myslím, nebo ještě dřív, takže to není až tak jako mladé téma. Tak jsem vlastně z toho, co pronesli všichni ti odborníci, co přišli přede mnou, tak jsem sestavila nějaké jako body a začala tomu dávat ten vizuál, jako že jsem teda ten grafik. A začala jsem to nějak jako pojmenovávat, chtěla jsem, aby se o tom tématu dalo mluvit nějak víc objektivně, aby to prostě nebylo jenom plácání, jako je to teda ošklivý a co s tím. Takže jsem to chtěla nějak jako uchopit a sestavila jsem sadu takových bodů a potom jsem to testovala vlastně na dráze z Hlavasu na Čáru, která je hodně frekventovaná, je tam hodně obchodů, určitě to znáte. A tam jsem vlastně každému obchodu přidělovala body. Tohle je potom z toho mapa, je to jako levá strana ulice, levá polovina kruhu, ale asi to nikdo nikdy nepochopil, je to prostě spíš hezký, jako jo, než že by to k něčemu bylo. Ale je tam trošku vidět, že vlastně dole u toho hlavního nádraží, tam jsou ty problémy horší, tam je těch oborovaných obchodů vlastně víc, nebo tam nazbírali víc bodů. A takhle to vypadá nějak jako v detailu, jenom ten kruh, že každý ten obchod vlastně má nějaké to svoje hodnocení. A potom jsem přišla na takovou zajímavou věc pro mě jako designéra, protože se zjistilo, že vlastně já jsem v těch bodech jako kdyby měla nejenom designerský problémy, ale taky třeba problém s tříděním informací nebo podobné věci. A zjistilo se, že právě ta neschopnost utřídit informace je úplně zásadní. Stejně jako epidemie papírových cedulek, což je to zelený. Jo, že vlastně ti lidi neví, co komunikují, plácají jednu informaci přes druhou, pak je z toho totální chaos, nejsou vidět, nikdo vlastně není vidět a ta komunikace se úplně rozpadá. Takže jsem z toho vyvodila závěr, že tam není problém ani tak v designu, jako spíš zadávání těch projektů a o tom, že vlastně designéři nejsou úplně schopní
se nějakým způsobem vžít do role marketáka a trošku jako víc mluvit do toho tomu zadavateli, že jo? Nejsou schopni se prostě soustředit na to, jakou ceduli dělají, kde ta cedule bude, jakou barvu má ten dům a podobně. Ale to by bylo na dlouho, nejste grafici, tak to nemůžete, tak vás stejně bude jako plísnit. Tohle je vítěz třeba. Tohle je určitě ji znáte. Teďka tam škoda, že to vlastně nemám vyfocený znovu. Teď tam přibyla ještě, tady jsou tři vizuální styly vlastně. To okýnko je tak 20x30 čísel. A má to tři vizuální styly až nad vchod toho sousedního domu a teď se to rozlezlo ještě na druhou stranu. Zjevně jim tahle propagace funguje, takže pořád musí přidávat nějaké nové cedule. A je tam jako ještě jeden vizuál, je to fakt jako zábavný. Ale když jsem s tím jako byla v jiných městech, tak se tomu úplně jako vysmáli a ukazovali mě naprosto šílený věci, jo? Tak možná tady na tom nejsme až tak zle. A tady byl nějaký jako návrh digitální resuscitace, ale to je takový nebezpečný obrázek, protože vždycky, když to někomu ukážu, tak si myslí, že ta pravá, pro vás taky pravá strana, je jako to, jak by to mělo být a jinak ne, teda, tak to je jenom jako jedna z desítek možností, jak by to šlo řešit. Jenom o to vlastně ukázat lajkovi nebo člověku, který se tím vůbec nezabývá, že to, jak to teď vypadá, není nezbytně nutné ani jediné řešení, že to je prostě to nejtrapnější a nejubožejší řešení marketingu a komunikace, jaký si jako designer dovedu představit. A že vlastně by to šlo řešit i jinak, šlo by to řešit i trochu koncepčněji v rámci toho jednoho domu, což je jako jeden z největších problémů, že ten vizuální smog jako takový není problém toho, že je to ošklivý, ale že se v tom třeba ztrácí úplně ta architektura. Takže vy nevíte, v jakém městě jdete, nevíte, jak jsou staré ty domy, které míjíte, protože to, co míjíte, je vždycky jenom pás takových ulepených cedulí a není to vůbec o ničem. Vlastně to úplně ničí genialoci toho města a dělá to z Brna úplně jiné město, než by mohlo být. To město, v jakém máme žít, je to město, které vidíte o patro výš vlastně, od parteru nahoru. Takže až někdy budete třeba po Masaryce, tak doporučuji jako zvednout hlavu a normálně si to město užít tak, jak má být, no. Aspoň na chvíli. Potom jsem udělala i takovou sérii, jako, co se jmenovala vizuální vulgarizmy. Tam šlo o to, že vlastně mně to přijde jako designerce, mně to přijde strašně vulgární takhle zacházet s architekturou a vlastně když to takhle ty děti vidí, tak to deformuje úplně stejně jako třeba ty vulgarizmy a sadím se, že jako kdyby tam tyhle nápisy byly napsané, tak lidi budou chodit, budou si na to stěžovat a budou se strašně vztekat, že prostě něco takového čtou jejich děti a nemůžou se tomu nikde vyhnout. A když je to vlastně o estetice nebo jenom jako o designu, tak to až tak nevadí, přitom to deformuje ty lidi úplně stejně, že jo. To je jako další zásadní problém, že na rozdíl od internetu nebo čehokoliv, nebo televize, to nemůžete vypnout a musíte kolem toho vždycky chodit. Proto vlastně z toho vyplývá taková nějaká jako potřeba, že by měli platit nějaká základní pravidla, jak zacházet s architekturou, protože prostě fasáda je podle mého určitě poloveřejná a není soukromá, když se na to všichni musí vlastně dívat. Potom vlastně po diplomce jsem si říkala, no tak co s tím, že jo? Já jsem nechtěla, aby to skončilo jako super projekt, který teda sklidí ty designerské ceny, všichni zatleskají a jako konec, že jo? Tak jsem s tím utíkala na radnici, sestavila jsem nějakou provizorní výzvu, abych měla podpisy od nějakých dalších architektů a podobně. A utíkala jsem s tím na radnici, ale musím teda podotknout, že jenom proto, že tam bylo Žít Brno, protože kdyby tam bylo to minulé vedení, tak tam ani jako mě nenapadne jít, že jo? Takže jsem si obyčejně prostě vygooglila radnice e-mail nebo něco takového a tam jsem to poslala. Oni se mě ozvali, takže začala nějaká práce na rešerších, na tom, jak se to řeší v jiných městech a co bychom s tím mohli vlastně udělat. Tohle je print screen z manuálu z Moskvy od studia Art Lebedev, kde vlastně vypracovali pro těch 12 hlavních ulic v centru Moskvy takový manuál, jak vlastně obrendovat ty konkrétní domy, což je jako šílená práce a v Brně by to ani jako nebylo úplně aplikovatelné, ale je to super jako inspirace. Tohle je třeba z New Yorku, screen jako manuálu, a ten měl úplně skvělé jako for dummies zpracované ty typy, jak zacházet s marketingem, jak vlastně zpracovat ten design a pomocí dobrých příkladů těch, co už tam podnikají, jak vytunili svůj obchod a vydělali na tom vlastně finančně. Takže tohle všechno nám bylo inspirací a teďka pracuju na manuálu Dobré praxe, což je takový jako pracovní název. Pracuji na něm už rok a půl a doufám, že teda jako
to už dopadne. Teďka máme vlastně v červnu máme takový interní deadline a na podzim by to mohlo být venku, takže doufám, že se nikde nic nedosekne. Spolupracují na tom jako kdyby památkáři, stavební úřad, kancelář architekta města a konzultuji to s různými architekty a designéry, takže to není jako, že já bych teda říkala, jak to má v Brně vypadat, ale je to vyloženě taková demokratická diskuze a je tam spousta problémů, někteří museli ustoupit, jiní zase museli ustoupit tomu, že já třeba hájím zájmy těch svých klientů nebo těch jako podnikatelů, pro které pracuju a zase chápu, že se potřebují nějak zviditelnit nebo chápu, že potřebují nějak komunikovat a nechceme jako nějaký úplně ideální případy, chceme něco, co může fakt jako v praxi fungovat. Takže tohle je třeba jedna z těch věcí, jo, že jde o to, aby se sjednotili v rámci toho parteru ta komunikace a tím vlastně začne ten dům znova existovat. Když se tady člověk podívá, tak je to takový jako roztříštěný, je tam spousta barviček, spousta jako kdyby, spousta, mě nenapadí slušný slova, no prostě je to jako nepořádek. No a tady vlastně člověk přehledně vidí, co kde je, každá výstrč má akorát stejný tvar a můžete si tam dát svoje logo, že jo, svoboda je zachována, ale nějak to vypadá, nějak se to chová a ten dům jako kdyby začal znova existovat. Jako to, jestli si člověku líbí nebo nelíbí zrovna tento styl, v kterém je to provedené, je docela jedno. Na mě to je třeba taky hodně strohé, ale každopádně zásadní je to, že už vás ten dům třeba může jako naštvat, jo? Už na to můžete mít názor. A je super udělat si názor na dům a ne jenom na ten megáč, co tam je. Jo? Že jako mít takové nějaké hlubší diskuze o tom městě a podobně, tak to zase jako formuje to ty lidi, co chodí okolo a je to jenom dobře. A ten manuál půjde do strašných podrobností a bude to mít strašně moc stran, ale ve formě takové jako obrázkové knížky, aby to pokud možno pochopil úplně každý. A tady je třeba jako struktura komunikace informací, jo, prostě nemá smysl tam dávat nějaké e-maily a podobně, že má smysl se zviditelnit, má to být vlastně orientační a nepropagační, ten vývěsní štít. Tady je třeba příklad obchodu, kde se to dobře povedlo. To je Poepoe, je to na Masaryčce, jestli je znáte. Oni ani nemají název, nemají tam žádné fotky umaštěného jídla a přitom tam seženete tu pizzu za 16 korun. A přitom by mohli jako ostatní, že jo, si tam vylepit ty umaštěné talíře a prostě to tam od zhora dolů takhle zablokovat. Ale vlastně rozhodli se jít jinou cestou, nabídnout nějakou alternativu a podobně. A vyplácí se jim to dobře, protože tam je neustále hodně lidí. A je to takový jako pozitivní příklad, což je vlastně další fáze, kterou bych chtěla nějak jako projít, protože už jsem teďka dlouho strávila nějakým řečněním o tom, co je všechno špatně a jak teda vizuální smog škodí a podobně. A už mi přijde, že je dost jako čas na to začít nějakou pozitivní odnož, to je v uvozovkách kampaně, teda je to dost punková kampaň, protože žádné plánování extra nemám, ale spíš tak jako jedu podle toho, co se zrovna namane. A teď vlastně mám chuť jako nastartovat takovou značku, blog, který by se zabýval tím retail designem a normálně inspiroval ty lidi, jaké existují materiály, jaké mají možnosti, protože spousta těch lidí jako neví, že můžou mít nádherný neon, tak jako bývaly za první republiky nádherné, na míru dělané neony a jdou vlastně tou nejlevnější, nejjednodušší cestou a nedochází jim, jako o co všechno vlastně přichází. Tohle je příklad jenom bystra, které nemá nějaké Ačka, nemá to popsané fixkou, slevama a tak. A už když otvírali, tak vlastně tam byla taková fronta, že nebyla šance si sednout. Takže to je příklad toho přístupu, že když máte dobrý nějaký marketing, máte to zvládnuté, máte nějaký plán, tak se bez těch cedulí obejdete. Jako s trochou nadsázky se dá říct, že kdo potřebuje cedule, ten je velmi špatný obchodník, protože prostě nedovedete své zboží prodat jinak, než tou nejstupidnější cestou. Že? Tohle je taky super příklad, že o tom se píše všude a i v zahraničí a nemá to ani jedinou ceduli. Je to super panda cirkus tady na Schillingráku. A obejde se to absolutně bez cedulí, protože oni vědí, co prodávají, vědí, jak to prodat. A pak nemají problém na sebe upozornit a nemají problém s tím, že by si je někdo jako nezapamatoval, že by tam jako vešel a přišlo mu normální, že musí zazvonit a přijde pro něho týpek v nějakém fraku a dá mu welcome drink. Jako. Že to mají velmi dobře udělané ten příběh toho návštěvníka, všechno vyladěné. Takže podnikat se dá i jinak, to by měla být vlastně ta message té pozitivní části, kterou bych chtěla vlastně rozjet. Jinak jako nějaký první success je, podařilo se odstranit asi 170 tady těch horizontů z centra města,
které tam teda mimochodem neměly vůbec co dělat, protože se zjistilo, že outdoor reklama je v městské památkové rezervaci zakázaná od roku, myslím, 2007. Takže spíš to jako nikdo nevymáhal, takže teď je akorát dobře, že se do toho trošku jako opřeli a začalo se něco dít. A potom taky, že jo, Zvonařka s vedením se povedlo nějak jako vyjednat, že na tom budeme dělat s Chybíkem a Krištofem z architekty. A mám teda možnost tam jako kdyby taky něco změnit, což je super, jo? Že vlastně když už se do něčeho člověk takhle pustí, tak potom to na sebe nabaluje další a další takové projekty. A já jako vím, že bych si k tomu nikdy nedostala, kdybych prostě neprodělala nějakou část, jako, kterou jsem teda musela, dejme tomu, odetřít zdarma nebo za nějaký jako mizerný peníze a u toho se prostě normálně živit. Ale potom jako člověk má takový krásný projekty, protože tohle je strašně osobní pro mě. Jsem tam jezdívala do Zlína vlastně z toho nádraží, opět jsem to nenáviděla, protože je to prostě Mordor, jak řekl Ondřej, je to prostě naprostá zkáza. A jako podílet se na nějaké změně je pro mě teda víc než čest, to je přímo radost, i kdybych to měla dělat zdarma. Takže jsem vlastně zase jsem udělala nějaký jako dotazník a to určitě doporučuji, jako jak se furt mluví o user experience designu, tak to zní jako, že teda by to tak mělo být a člověk teda se k tomu musí dokopávat, ale já když jsem vážně jako chodila mezi ty lidi a rozdávala jim dotazníky, měla jsem na to okamžitou zpětnou vazbu nějak na to, co dělám a taky jsem to rozjela online, tak potom jako ty odpovědi, to je nad zlato, to člověk jako nikdy nevymyslí. Ptala jsem se tam na to třeba, jestli nemají zprávy o tom, že by někdo handicapovaný tam byl znevýhodněný a někdo tam napsal, že zrakově postižený je zvýhodněný, že Zvonařku nevidí nebo něco takového šíleného. Jako. Takže to jako určitě doporučuju user experience design jako kdekoliv. No a vlastně hlavní věc, proč tu jsem, nebo co bych tak ráda vás jako nakazila, že vy vlastně máte ten mozek, že jo, máte super myšlenky a máte ty zprávy, co je potřeba předat. A přijde mně, že by bylo dobré, kdybyste se mohli propojit s někým, kdo teda má nějaké schopnosti, co se týče toho vizuálu, co třeba fotí a má moc to jako kdyby zprostředkovat mnohem širší veřejnosti. Protože mně přijde, že je strašná škoda, že jako nechci tvrdit, že grafici nemají mozek, to jako ne, ale většina těch prací, co se tam jako odevzdává, je většinou jenom takový jako obrázkaření a ti lidi většinou jako nemají téma. A kolikrát i to i mrzí. Zrovna nedávno jako za mnou přišla kamarádka, že by si jako diplomku strašně ráda vysázela knihu, ale ona tu knihu jakoby nenapíše. A přesně to je ten moment, kdyby tady jako někdo od vás třeba měl přijít s tím, že má knihu a potřebuje ji jako vysázet a potřebuje ji prostě prodat. Nebo týká se to jako jakékoliv myšlenky, ať máte aplikaci nebo cokoliv. Tak vlastně v těchto městech jsou jako vysoké školy zaměřené nějakým způsobem na design nebo fotografii nebo podobně. A moje představa je taková, jako, že byste si tam mohli udělat kamarády a nějak samozřejmě neoficiálně, protože spolupráce univerzit asi jako to vám nikdo nezaplatí, ani vám nikdo za to nedá kredity, ale je tam velká šance na to, že vytvoříte něco fakt jako hodně dobrého a tím, že se vlastně spojíte takhle vlastně s někým, kdo řeší jenom ty barvičky a jenom ten vizuál, ale může vám fakt jako výrazně pomoct a výrazně vás posunout v tom, jak komunikovat ty vaše myšlenky. Tady je jasně klauzuriárny otevřených dveří, tam vyloženě jako stojí za to se napojit na nějakého profesora, anebo tady nějaké jako příklady, kde ti lidi chodí na party, ale to je dost jako nejisté. Spíš ty klauzury a dny otevřených dveří, kdybyste tam přišli a vyloženě se zeptali na někoho, nebo že máte projekt a scháníte pro to nějakého grafika, fotografa nebo kohokoliv, tak tam je jako velká šance. Tohle jsou nějaká klíčová slova těch ateliérů, co byste mohli tam vyhledávat. To asi víte, ale jako nebát se, že prostě co je vizuální komunikace, no tak to je něco podobného jako grafický design, akorát se to jako jinak jmenuje. Oni kolikrát vypadají divně ti lidi, jo, nebo prostě dělají takové divné věci. Tohle je kamarád, co se natřel na černo a vyfotil se, ale určitě bych se jich nebála, oni jsou většinou strašně fajn. A když se právě takhle jako spojíte, tak můžete vytvářet úplně super věci. Samozřejmě svou školu tady dám jako na první místo, protože tam jsou většinou
hodně praktický zaměření ti grafici a jsou fakt schopní vám jako naslouchat a fakt to nebude jako výron ega, ale můžou fakt jako pro tu vaši myšlenku něco udělat. A potom samozřejmě z Umpromky nebo případně z Favu a podobně, tam taky jako určitě najdete nějaké lidi. A potom já bych měla asi hodně zpomalit, protože jinak budu strašně rychle hotová. Tak jo, já jsem zvykla z těch pečakuča, že to prostě 20 sekund na jeden slide a to je problém, no. Tak já se teďka vrátím ke své bakalářce a pokusím se o tom jako něco říct víc. To bylo asi podobný případ jako ta diplomka, že se mně vlastně něco stalo a já jsem na to potom musela nějak jako přirozeně zareagovat. To bylo, mně se dostala do ruky knížka Jaroslava Klenovského, Brno židovské, která teďka vlastně znova vyšla v novém nákladu. A zjistila jsem vlastně, že ta místa, na která strašně ráda chodím, ty ulice, co mám úplně nejradši, nebo ty věci, jakože sbírky Moravské galerie byly z velké části složené z majetku jako kdyby židovských donátorů nebo od podnikatelů židovského původu a podobně. A Brno je vlastně postavené Židy a Němci, kteří v jeden moment prostě všichni byli nějakým způsobem odejti, zavražděni a podobně. Takže jsem začala to město, jako své rodné město, vnímat úplně jinak a zjistila jsem, že teda to musím nějak jako předat jako zprávu, že to prostě nemůžu nechat pro sebe. Třeba tady to je místo, kde stávala velká krásná synagoga, jako kdyby vedle té Vlněny, takhle jak je to rumiště tady. Naproti Tesku je to vlastně, jak je galerie Vaňkovka a Tesco, tak naproti tomu je spálená. A když jsem vlastně ta místa z té knihy procházela, tak jsem zjistila, že tam jako nic není, tak jsem si říkala, no tak to bude super, tak udělám jako stezku po neexistujících památkách, to bude jako strašný hit. A samozřejmě jako většina lidí říká, že to nejde, že to je jako blbost. A tak jsem si říkala, že teda to nějak zkusím pojmout jinak a vymyslela jsem, že na každém to stanovišti bude aspoň lavička, aby se ten člověk mohl teda odpočinout a sednout a přes QR kód se připojí vlastně na nějaký online obsah a bude moct si tam prohlídnout obrázky toho místa, jak to vypadalo nebo co tam všechno bylo. Protože spousta míst je jako dost zásadním způsobem spjatá s tou židovskou komunitou. Ty bych chtěla asi nějak upřesnit, jakože třeba jak je třída kapitána Jaroše, tak ty domy nebo ty ulice okolo vznikly jako taková židovská čtvrť v uvozovkách, prostě si to vystavili ty movitější židovské rodiny. A dokonce tam jako během okupace fungovalo takové jakési ghetto bez drátu, protože tam nacisti vlastně se stěhovávali ty rodiny do těch obrovských bytů a pak je jako kdyby, než je transportovali. No. Spousta zajímavých věcí, jako kdyby o Brně, nebo taky, že Cejl a Bratislavská, všechny tady ty ulice, tak tam bydleli vlastně Němci a potom po odsunu tam zůstalo spousta prázdných baráků a to je taky jeden z důvodů, proč to tam teďka vypadá, jak to vypadá, že tam jako nežijí ti lidé, co to postavili a to místo jako takové bylo nějakým způsobem jako vyrvané z kořenů a znova tam bylo cosi jako zasazeno a proto to vlastně nefunguje. Spousta lidí o tom neví, takže tu lokalitu jako takovou nemá ráda, ale když se člověk seznámí s nějak s tou minulostí, tak to najednou vnímá jako úplně jinak to město. No a vlastně jsem teda udělala z toho tu bakalářku, a nějak jsem to obhájila a pak to usnulo, až teďka vlastně někdy v létě nebo na podzim jsem si stěžovala někde u piva kamarádovi, že prostě se to nehýbe a že mi to docela líto, protože to byl docela jako fajn projekt. A on jakože teda s tím se dá jako něco udělat, tak mě propojil s organizátory Meeting Brno, tady toho festivalu, který vlastně je letos přímo zaměřený na tu židovskou historii a mají tam spoustu nějakých dalších akcí. A pak se čekalo vlastně, jestli teda dotace přijdou nebo nepřijdou, tam se žádalo Česko-německý fond o nějaké finance, takže se pořád nevědělo, jestli se to teda bude dělat, nebude dělat, tak já jsem pořád jako makala na těch komerčních zakázkách a potom teda v nějakém koncem ledna až zazněl státovní výstřel, že teda v květnu bude hotovo, jako, nebo hlava dolů, takže
Takže jsem na tom rychle začala dělat a vlastně jsem pozměnila trochu nějak tu koncepci, protože jako lavičky to je dost nesmysl. Je to, nebo takhle, jako kdyby, je to pěkný koncept, jakože teda úžasný, ale prakticky to nemá jak fungovat, protože by to brněnské komunikace nikdy neschválili a trvalo by to asi 2 roky, než by se schválila jedna lavička a mělo by jí být 12. Takže se vymyslelo vlastně se studenty fakulty architektury s Nicole Gallé. Se vymyslelo, že to budou jenom takové jako provizorní vlastně destičky, ale bude to fungovat víceméně stejně. A jenom trochu jsem inovovala nějak ty zastávky a povedlo se mi nějak tu bakalářku teda posunout blíž a blíž tomu cíli. A jinak jsem teda zlanařila ještě spoustu dalších lidí, takže tam bude nějaké mluvené slovo, co jsme teďka nahrávali v Amaro Records, nějaké profitexty od historika, protože já nejsem historik, tak co bych tam psala. Já jsem tam teda něco psala v rámci té bakalářky, ale dodnes se za to stydím docela. Ale normálně jako je to asi dobrý se vykašlet na to, že teda člověk jako není ten historik a nemůže dělat takové věci a prostě do toho jít a oni se časem nabalí ti lidi, kteří to vlastně dělají líp a odvedou tu práci líp a nakonec se to jako snad zvládne, ještě není vyhráno, ještě stále, jako už je nějak v provozu web, tak se můžete třeba podívat, ale sama teda jsem zvědavá, jestli to toho 21. fakt jako dáme, to je start vlastně v kafe Plaček, tam bude taková akcička, pak bude i procházka po pár zastaveních té stezky a budou tam Tugendhati a Šťastní a takový ti potomci těch rodin vlastně přeživší se sjeli z Tokia a z celého světa a budou tady vlastně v rámci toho festivalu mít nějaké akce, tak tam budou vlastně taky. Tak se můžete určitě přijít podívat, jste všichni zváni. A no a to je vlastně jako message na závěr, že teda nemám ani žádné jako židovské předky, ani nejsem historik, nemám k tomu vlastně žádné jako předpoklady, abych dělala takový projekt, ale stejně ho dělám a časem se prostě nabalili ti lidi, co jsou fakt experti a já už to jenom jako koordinuju a mám z toho radost, že to vzniká, protože tam je zásadní jenom ta myšlenka a jenom to jako chtít něco takového vytvořit a udělat. A teď mám problém, protože je konec. A nevím, co s tím. Tak se omlouvám, že to bude krátký. Já se možná teda zeptám na tu stezku židovskou. To je nějaká aktivita, která bude navázána na ten festival nebo na ten projekt, meeting, a pak už to nepojede, nebo to bude mít i nějakou jako podobu někde jo. Dokumentovanou, třeba online někde. To je vlastně tady, to bude, my jsme nakonec, původně to měla být jako kdyby židovská stezka a mělo to fungovat normálně, jo, že se prostě z toho teďka udělá jako kdyby na věky, no oni jsou ty nosiče v terénu, že jo, kdo ví, kdo to prostě ukradne, oni to, jako nejsou z hodnotného materiálu, aby to nešlo dát do sběru, ale kdo ví, co lidi vymyslí, že jo, je to veřejný prostor, prostě s tím se musí počítat. Takže jako v uvozovkách na věky to bude, ale bude to ještě v rámci většího projektu, což jsou brněnské historické stezky, to jsem asi zapomněla říct. A proto jsem vlastně dělala celý web a tam by měla být v budoucnu romská stezka, německá stezka, stalinistická stezka a tak. A vlastně postupně by se to mělo takhle jako kdyby během let dodělávat. A první vznikla vlastně ta židovská a ještě hřbitovní stezka. To dělal Michal Doležel a proto jsem mu vlastně dělala jenom brožuru, že tam se nestihlo udělat to s chytrými telefony a tak, že to je strašně náročné ještě ve 3 jazycích, jakože sama jsem zvědavá, jak to jako, jak to dodělám všecko. Ale pro něho jsem vlastně teďka tiskla brožuru takového průvodce po ústředním hřbitově, po německých osobnostech, co tam jsou jako pochovaní a co třeba postavili nějaké domy tady v centru, jo, bohatí podnikatelé a zapomnělo se na ně nějak postupně. Takže vlastně, aby se tímhle způsobem připomněli. A ta hřbitovní stezka by tam taky, jako ona by časem měla být taky online a jo, až ten náklad prostě rozebere, tak by to mělo přejít nějak online, takže to se bude vyvíjet jako hodně a začíná to ve spolupráci prostě s Meeting Brno, no. Já to tam jako
teďka rozjíždím sama, ale jak bude klid po tom festivale, tak si myslím, že se zase jako proberou a že se na tom začne pracovat, jako na nějaké té romské nebo podobně, na nějakých takových stezkách, no. Propagujete to třeba ve školách, nebo prostě tady v takových To ještě vůbec, já jsem ten web rozdělala především, jako čerstvá věc. Doufám, že to ještě jde. Ne, jako... Jakože to je úplně strašně čerstvá věc, no. To jako ještě do budoucna jasně, jako to bych chtěla právě, jak ještě tam bude to mluvené slovo, tak idea je taková, že by tam mohlo jít i víc lidí naraz a normálně to někdo pustí prostě z chytrýho telefonu a budou moct jako poslouchat všichni, že jo. A vlastně i jeden z těch původních jako motivačních věcí bylo to, že občas sem prostě do hotelu přijedou nějací jako zahraniční hosté a potom se ukáže, že jsou židovského původu a že by je zajímalo, co teda v Brně tady máme nebo podobně. A nic takového není, jo. To se musíte objednat prostě dopředu na prohlídku synagogy nebo objednat si dopředu průvodce a podobně. A oni samozřejmě jako nenapíšou dopředu, jsem žít a chtěl bych něco vidět, jo. Takže to je vlastně, to je jako kdyby taková jako... Ne nouzová, ale je to prostě taková alternativa těch průvodců nebo těch věcí, na které se musíte objednat, že tam jako fakt může non-stop prostě člověk přijít a kdykoliv si to projít, kdykoliv si to jako prohlídnout. A mělo by to fungovat teda jenom jako přes ty chytrý telefony z toho místa, no, nebo jako nechceme to přístupňovat někde na desktop, že by si člověk mohl jako vyloženě odkazem prostě kliknout a projít si to i bez toho. Protože jako, co se mi na tom líbilo nejvíc, že když jsem si to vlastně sama procházela, tak jsem to pak najednou viděla úplně jinak. Jo? Tam je spousta takových jako opuštěných nebo divných míst, jako zastávka vlhká. Tam máme zrovna prostě dvě zastavení. A člověk o tom neví, že tam prostě do dneška ta synagoga stojí jako na zastávce vlhká u areálu Mosilana. Tak to je jako dobrý, aby se tohle prostě zase vešlo ve známost a aby ti lidi věděli, že prostě půlka Brna byla takhle jako postavená prostě nebo ovlivněná těmi lidmi, co měli židovský původ, že jo. Konec konců tu gentaci taky jako vlastně byla financovaná od Lefbera, což byl místní textilní vlastně magnát, no, jakože významná podnikatelská rodina. A takových věcí je tady spousta, takže to si myslím, že by lidi jako měli vědět a aby věděli, kde žijí, že jo, a kdo to tady jako vlastně postavil, nebo že ten rozvoj Brna jako takového stál na textilním průmyslu a to prostě všechno byli Němci nebo Židi, no, takže to je dobrý vědět asi. Dobrý den, můžu se vás prosím tady zeptat ještě ohledně spolupráce s radnicí nebo vůbec s městskou částí nebo se samotnými částmi, popřípadě tou radnicí. Jak oni s vámi spolupracují? Jsou přístupní k tomu, to pomáhají vám nějak finančně nebo nějakým způsobem aspoň přidají ruku k dílu? Jo, jasně, no to je důležitý. Jo, jasně, to je strašně důležitý. A tam jsou lidi teďka z Žít Brno, což jsou bývalí aktivisti a to pak vypadá jako hodně jinak, ta spolupráce. Takže... No, já se omlouvám, že skaču do řeči. Mě jste překvapila tím, že za dřívějšího režimu byste tam nešla, nebo myslím dřívější vlády, co tam byl. Co se týče teďka, že za to období předtím taky ti lidi byli přístupní, akorát, že možná trošku nějak jinak. Teďka jsou víc otevřenější tady těm změnám. Jde něco nějaký podmětý od nich, nebo je to tak, že vy přijdete za ním a řeknete, já bych ráda. Já bych to čekala spíš z té strany toho města Brna, že přijde a řekne, máme o toto zájem, tady taková výzva, kdo se na to přihlásí. Děkuji. Ne, jasně, já jsem jako v podstatě autorka nějakého startovního výstřelu, ale byla děsná klika, že si to tam vzal pod sebe Svatopluk Bartík, který vlastně začal se tomu nějakým způsobem věnovat a taky se v tom angažovat. A to je strašně důležitý. Vždycky se mě ti aktivisti z různých měst jako ptají, že co mám teda dělat nebo tak. Tak tam chce prostě sehnat někoho, kdo si to fakt vezme pod sebe, protože já jako kdyby ze své pozice nikoho, grafického designera na volné noze, nemůžu svolat památkový ten odbor památkové péče a stavební úřad a vedení radnice na jednu schůzku. To já prostě nemůžu udělat, jo? To musí někdo tam interně. A to byla právě práce pana Bartíka, že on si to vzal jako svoje téma a začal řešit i ty vietnamské stánky, co byly u Teska, ten Pohořelec a podobně. To je všechno jako kdyby jeho práce, protože on si to vzal jako
to své téma a začal se v tom takhle jako kdyby angažovat. Takže to je strašně důležitý a to jsem fakt ráda, jako, že to takhle tam funguje, což pochopitelně počítám s tím, že jako skončí, jak skončí prostě, jo, když tam ten člověk nebude, tak to prostě jako nebude fungovat. Takže teďka třeba v podobě toho manuálu, ten by měl být navázaný spíš na ten odbor památkové péče, kde to není vázané na politické představitele. Jo, aby to jakým způsobem fungovalo jako dlouhodobá, dlouholetá metodika, aby to prostě neskyslo na tom, že tam potom přijde prostě někdo jiný, komu se to téma prostě líbit nebude nebo podobně. No. Děkujeme. Se chcete na něco zeptat? Poslední. Jako určitě, jestli teďka máte nějaký projekt, tak s tím utíkejte na radnici, dokud tam ti lidi ještě sedí. Pak už možná bude jako smůla, no. Tak jestli nejsou žádné další dotazy, tak poděkujeme našemu hostu a asi ten zbytek toho času pošleme studenty do ulic, aby zvedli hlavu a v rámci reflexe bloku expertů se prošli po tom skutečném Brně. Protože to stojí jasný, za to. Jasný. 5 metrů a výš. Jo. Děkuji. Je to ono. Tak děkujeme.